večer, milí diváci. Uběhl týden a já jsem moc ráda, že vás můžu opět přivítat tady ve studiu a pozdravit i vás doma u televizních obrazovek. V zákulisí už jsou připraveni netrpěliví hosté, tak nebudu zdržovat dlouhým úvodem a hned vám představím prvního z nich. Začíná další Pošta pro tebe. Renata má povolání, které si od dětství vysnila. Teď ale usoudila, že je potřeba věnovat se i jiným snům a přáním. Jmenuji se Renata, jsem zaměstnaná v dopravním podniku města Brna. Bydlím ve služebním bytě, bydlím sama, mám 3 děti, už jsou dospělí a mají svůj vlastní život. Nejstarší syn Mirek má 2 děti, přítelkyni, bydlí v rodinném domku. Dcera Jana má 2 děti, bydlí s přítelem v bytě pronajatým. Nejmladší syn Martin ještě donedávna bydlel se mnou. Děti jsem vychovala sama a vedla jsem je k tomu, aby se k sobě chovali jako sourozenci. Chtěla jsem jich mít víc, protože sama jsem jedináček. A vždycky jsem dětem říkala, jednou budete rádi, že se máte. Myslím si, že mám s dětma vztah ideální a rozhodně lepší, než jsem já měla se svojí maminkou. Pracuju jako řidička tramvaje už 34 let. Práce mě baví, byl to můj sen od mých 5 let. A když mám volný čas, tak chodím na zahradu, pletu, čtu, věnuju se vnoučatům, ale tady to je můj prostě větší část života, prožívám tady. Život není jenom práce, je čas věnovat se sobě, svým snům a přáním a předsevzetím. Je to tvoje, máš to v pořádku. Ahoj. Tak jo, děkuju. Ahoj. Přivítejte Renatu. Dobrý den, Renato. Vítám vás, prosím, sejte se. Ráda vás poznávám. Já vás taky. A jsem moc ráda, že tady máte takovou hezkou podporu. Vás jsem doprovodili všechny 3 děti. Dobrý den, vítám vás. Jste říkala, že děti jste vychovávala sama. Jak jste to zvládla? Bylo to náročné? No bylo, protože kvůli práci byla jsem, oni se v podstatě vychovávali sami. Ano. No. Byli si navzájem oporou. Museli. Chodila jsem na směny, takže museli. Vy jste neměla nikoho, kdo by vám pomohl? No tak neměla, v podstatě ne. Měla jsem dvakrát vdaná, dvakrát rozvedená. Vždycky byli malí, když jsem se rozvedla, tak museli sami, no. Vaše maminka vám nepomohla? Nefungovala jako babička? Moje maminka byla těžko nemocná. Měla cukrovku od 25 let a prostě nebyla schopná mě pomoct. Jak byste na to vyrůstala? Jaké jste měla dětství? Kdo vás vychovával? No, my jsme s maminkou byli taky vlastně sami a žili jsme u jejich rodičů. Jako nebyly žádný problém, já jsem byla spokojená, myslím si, že dětství jsem měla šťastný. Kdo víc fungoval v takové té třeba mateřské nebo laskavé roli? Maminka nebo babička? Spíš babička. Ano? K té jste měla blízký vztah? Hodně blízký, no. Čím to bylo, že třeba blížší než k mamince? Že maminka chodila do práce, takže já jsem byla v podstatě s babičkou a s dědem pořád. A táta nebyl? Tátu jsem viděla poprvé, když mě bylo 10 let. Aha. Do té doby vůbec nebyl? Vůbec nebyl, vůbec. A to tenkrát maminka přišla z práce s tím, že přijede tatínek. Co jste na to říkala? No, nebylo mě 2x nejlíp, protože jsem byla zvyklá, že žádnýho nemám.
A potom za náma jezdil každou druhou sobotu, jezdili jsme po výletech, tak jsem si trošku začala zvykat. No a jednou přijel, vytáhl fotku miminka a říká mě, to je tvůj bratr, jmenuje se Zbyněk. Mm-hmm. A od té doby, nevím, se s mamkou asi nějak nepohodli, už přestal jezdit. Mm-hmm. Pak mě teda od něho přišlo pár pohlednic k narozeninám na Vánoce. No a když jsem se poprvé vdávala, tak jsem ho pozvala na svatbu. Maminka souhlasila s tím, abyste ho pozvala? Nesouhlasila. Ne? Pohádali jsme se tenkrát, ale prošlo mě to teda, přijel. A vedl vás k oltáři? Tak... Ano, vedl mě. Mm-hmm. Ale to bylo, no potom se narodil nejstarší kluk. A on nějak, taky nevím, oni museli být s mamkou nějak ve spojení, protože přišla taky jednou z práce a že se chce přijet podívat na vnuka. Mm-hmm. No tak jsem se těšila, protože jsem říkala, tak fajn, už jsem dospěla, už mě do toho nemůže nikdo mluvit. Navážu s ním nějaký kontakt, že se budeme častěji zvídat, jenomže už nepřišel. Nedal vědět ani? Nedal vědět, nikdo mě nic neřekl. Až potom se narodila dcera, už měla nějaký 3-4 roky, tak mně přišlo od soudu, že se mám dostavit k dědickému řízení. Takže takhle jste se dozvěděla, že takhle jsem se to dozvěděla. Tam jsem se dozvěděla, že ještě bych měla mít sestru. Když jste se dozvěděla, že máte teda bratra i sestru, tak přemýšlela jste o tom, že byste chtěla kontaktovat, že byste se s nima určitě chtěla poznat? Určitě. Dlouho, most let přemýšlím o tom, jak. Nevěděla jsem vlastně nic, jenokrát jsem věděla, že když byli malí, žili v Miroslavi, ale za ty leta mohlo se stát cokoliv, mohli se přestěhovat. Takže jsem vůbec neměla tušení, kde hledat. Víte, jak se jmenují? Akorát vím, že bratr je Zbyněk, jinak nevím. Ta sestra nevíte. Ani nevíte, o kolik jsou mladší? To on zhruba tak po těch 12 let asi. A o kolik ta sestra? To vůbec nevím. Nevíte. Podíváme se, jestli pro vás někoho našel pošťák Ondra. Dobře. Prosím. Renato, říkala jste mi, že byste někde měla mít dva sourozence, bratra Zbyňka a sestru, o které zatím nevíte vůbec nic. No a jestli všechno dobře dopadne, tak za malý okamžik uvidíte poprvé v životě právě svého bráchu, protože za ním jedu, abych mu předal pozvání do pošty pro tebe. Během mého pátrání po Zbyňkovi jsem zjistil, že je momentálně na montážích v Praze, ale bydlí a pracuje tady také jeho sestra Marcela. Tak já zjistím, už za mnou jde. Tak ji zkusím oslovit, jestli by nepřevzala pozvání i za bráchu. Já vás srdcově zdravím, dobrý den. Pošťák Ondra, Česká televize, pořád pošta pro tebe. Marcela. Ano. A vy máte bráchu. Ano. Zbyňka. Zeptám se, kontrolní otázka, tatínek Zdeněk byl, nebo je, nebo byl. Představte si, že se s vámi někdo chce setkat v poště pro tebe. Já vám takhle přidám pozvání do pošty pro tebe, i teda pro bráchu, jestli byste byla tak hodná, vyřídila mu to. Máte tušení, kdo by tam mohl být? Myslím si, že jo. Kdo? Myslím si, že mám, nebo vím, že máme sestru. Hezky. Víte o ní něco? Vůbec. Vůbec, ani jméno. Mm-mm. Jak je stará? Vím, že je starší než my, o nějaký ten rok, ale jakože úplně rozdílné. Stáli byste o setkání s ní? Já jo, dokonce jsem na ní párkrát během posledních 10 let života jako si vzpomněla, ale asi jsem neměla tu odvahu nějak vyhledat. A už vůbec ne přes televizi. Takže radost by byla? Tak určitě jsme rodina, no. Hezky. A co myslíte, brácha? Jak ten se bude tvářit, až to zjistí, že... Myslím si, že bude taky pro. Jo? Znamená to, že minimálně s vámi bychom se mohli vidět u nás ve studiu? Takhle. Promyslím si to, ale nevidím v tom problém. Skvělý. A bráchu zkusíte přemluvit, aby přijel taky. Určitě. Děkuju, taky. Mějte se krásně, ještě vydržte. Zbyňka jsme neviděli, ale Marcela slíbila, že ona přijede. Moc sympatická sestra. Bylo pro vás důležité, že vás zmínila? Určitě. Úplně cítila, jak to tak pohladí. Že toho nevěděla. Že říkala, že na vás
myslela v posledních 10 letech, myslím, že říkala, si častěji vzpomněla. To jsme na sebe mysleli navzájem. Ano? Uh-huh. Tak je to je těch 10 let, kdy tak přemýšlíte? I víc, já přemýšlím i víc, protože jsem starší, že tak vím. Je to pěkný, no. Tak já doufám, že tady bude nejlépe i s bratrem. Jdu se na to zeptat. Ondro, v té reportáži bylo vidět, že foukal neskutečný vítr. Já jsem měla úplně strach, že vás to odnese. Musím se přiznat, že jednou mi to odneslo čepici, takže... ale já jsem stál pevně na nohou, takže dobrý. Ano, to já vím, že ty jsi silný muž a čepice ta není zas tak důležitá. Ale teď vlastně není důležitá ani čepice, ani vítr, ale to, jestli tady jsou sourozenci Renaty, jak to dopadlo? Tak musím říct, že sourozenci tady nejsou. Tak to mi je moc líto, to mě vůbec nenapadlo, že by tady nebyli. On totiž Zbyněk nemohl přijet, tak to musela zít Marcela sama na sebe. Ondro, děkuju, taky prosím pozvi. Dobrý den, Marcelo. Dobrý den. Vítám vás. Děkuji. Mějte se hezky. Já jsem totiž moc rozhozená pošťákem Ondrou, který nás velmi napnul a řekl, že sourozenci tu nejsou. Sourozenci Marcela a Zbyněk, tak já jsem si myslela, že nepřišel nikdo. Ne, přijela jsem já, bratr bohužel chtěl, ale nemohl. Ale tak moc díky za to, že vy jste tady. Musím říct, že se mi ulevilo. Děkuji. Co jste na to říkali s bratrem oba, když jste se spolu o tom bavili, že vás někdo hledá? Oba jsme měli stejnou myšlenku, protože nás to napadlo. A nikdo jiný nás jakoby nenapadal, takže to bylo tak jakoby trošku pro nás jasný, ale samozřejmě necháme se překvapit. Mm-hmm. To znamená, že ta myšlenka je shodná s tím, co jste říkala v reportáži, že ano. Si myslíte, že by to mohla být sestra. Ano. S tou sestrou máte stejného tatínka nebo maminku? Tatínek. Mm-hmm. Co to znamená, že byla z předchozího vztahu? Ano, byla z předchozího vztahu. My jsme tu informaci neměli od rodičů. Aha. Ale to znamená, že se to nedá všechno dohnat teďkom. Takže vám tatínek neřekl o tom, že má ještě dceru? Myslím si, že to nestihl, protože zemřel, když my jsme byli malí. Ale stalo se tak, jak to dopadlo, a teď pokud nás opravdu sestra hledá, tak budeme jenom rádi, když se potkáme, když se seznámíme a všechno doženeme. To bych vám moc přála, pokud to tak bude. Kolik vám bylo let, když tatínek zemřel? 12 a bratrovi 14. To muselo být asi těžké pro vás. Bylo to těžké, protože byl nemocný. Táhlo se to několik měsíců, ale vzpomínáme s úsměvem a s dobrým životem a s tím vším, co nám rodiče dali. Takže jsme takový pozitivní. To je dobře. Měli jste potom ještě třeba náhradního tatínka? Neměli. Neměli? Neměli. Maminka se starala o nás, potom už sama. Mm-hmm. Máte vy rodinu, Marcelo? Mám 7leté dvojčata, taky se o ně starám sama. Aha. Takže mám 2 holčičky, Miley a Marion. Tak to je krásné, ale zároveň asi náročné, protože dvojčata umí být náročná. Ano, ano. A ještě když jste sama s nimi. Určitě, ale dá se to rozvrhnout, když si to člověk rozplánuje i práci, i ten rodinný soukromý život, tak se to dá všechno zvládnout tak, aby každý byl spokojený. Děti teda zůstaly doma, protože říkali, že už jsem velká holka, že to zvládnu tady sama. To vám řekly holky. A že se jako podívají na mě v televizi, tak říkám dobře. Vy jste říkala, že je důležité rozvrhnout si práci a rodinu. Jakou děláte práci? Čemu se věnujete? Já pracuji jako vedoucí kultury v městě Miroslav, vlastně, kde bydlím. A k tomu mám ještě podnikání. Takže vás zajímá kultura, nebo v rámci toho podnikání děláte co? V rámci toho podnikání vyrábím barefoot podešve pro ručně šité a háčkované boty. To je taková ta řemeslná část. A potom vlastně ta kultura miroslavská, tak to obsahuje vlastně v Miroslavě krásný zámek. Takže zámek, veřejné akce, spolupracujeme i s akcemi se spolkama s místníma.
a organizace a realizace. To je moc hezké. Marcelo, já jsem vás moc ráda poznala. Moc vám děkuji ještě jednou za to, že jste tady a už se dozvíte, kvůli komu jste tady. Dobře, prosím. Ahoj Marcelo, jsem tvoje sestra. Ahoj, taky jsem tvoje sestra, jsem ráda. Jsem ráda, že máme tu možnost se poznat. Já taky a velikou. Bratr by tě určitě taky rád viděl, akorát mu to dneska nevyšlo, takže určitě bude příležitost v budoucnu. Určitě, těším se. Taky. To znamená, že můžu odstranit stěnu, která je mezi vámi. Prosím, dejme ji pryč. Jsi našla odvahu na to, na co já ne, nás najít. Myslím, že to taky nebylo jednoduché pro Renatu, že... Chtěla jsem vás poznat, no. My jsme taky rádi, určitě. Renata vyrostla jako jedináček, takže jí sourozenci moc chyběli. I proto se rozhodla, že chce mít více dětí a ty ji doprovodili. A pojďte, můžete se seznámit s tetou. Tři děti tady má Renata. Pojďte za námi. Jsou chlapy, ne? Ježiš, Marcela, ahoj. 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 Ahoj, Marcela. Ahoj, Marcela. Tak to je veliká rodina. Mám veliká, jsem se taky vždycky přála velikou rodinu, takže se nám to hezky rozrůstá. Tak vaše dvě dcery určitě taky rádi poznají. Určitě, Zbyněk, budou. Zbyněk k tomu, tak. Zbyněk má taky, ten má syny zase, takže my to máme tak. Mm. To bude velké setkání možná. Tak, určitě. Určitě. Veselé, pestré. To mě těšilo. Taky. Jsem ráda, že to takhle dopadlo. Pozdravujte Zbyňka. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji společně. Hanka vyrůstala v komplikovaných vztazích. Má to hodně na srdci. Má spoustu otázek, na které si sama neodpoví. Jsem Hanka, pocházím z Pardubic, kde jsem se narodila. Bydlela jsem na více místech, ale teďkon bydlím v Horním Benešově kratší dobu, kde jsem přišla za svojí nejmladší dcerou Hankou. Dobrý den, já jsem Hanka. Zde v Horním Benešově jsem studovala, kam jsem se později přivdala. Narodili se mi dvě děti a vzali jsme si sem za námi maminku, protože jsme si velice blízké. Moje záliby jsou vlastně vnoučata, kterým se snažím věnovat a teď vlastně nejvíc Dominičkovi, s kterým vyrábíme různé věci, hrajeme hry, byli jsme na dovolené spolu, kde jsme si to velice užili a potom úplně nejvíc jsem se vlastně věnovala vnučce Elišce, protože její rodiče ještě studovali, tak jsem se jim snažila pomoct, aby mohli studie dodělat. A Eliška, to byla taková největší srdcovka. Z původní rodiny, z mých vrstevníků, už nikdo není. A proto vím, že existuje ještě člověk, s kterým bych se mohla zblížit, popovídat si, ještě dokud na to máme trochu času. Přivítejte Hanku. Dobrý den, Hanko. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Vám hodně záleží na tom setkání. Určitě. Je to tak? Jste nervózní trošku z hodně. Toho, jak to dopadne. My se k tomu brzy dostaneme, ale vy tady nejste sama na to. Máte tady velikou oporu, dceru Hanku. Dobrý den, vítám vás.
Na vás bylo v té reportáži poznat, jak máte spolu hezký vztah. Máme, no. To je moc hezké. Kdo vlastně se rozhodl, že nás Hanka skontaktuje v poště, nebo nemáte vy v tom trošku prsty, Hanko? Trošku, jo. Ano. To znamená, že byste podpořila maminku v tom, aby se nám ozvala. Protože jste věděla, že je to pro ní důležité? Mluvila o tom, tak jsem to chtěla jí umožnit. Mm-hmm. Tak snad to vyjde. Snad to vyjde. Držíme palce. Hanko, já jsem říkala v úvodu, že jste vyrůstala v takových dost komplikovaných vztazích. Ano. Jak to bylo od toho vašeho narození nebo od vašeho dětství? Tak vlastně my máme se sestrou společnou maminku, ale ona z prvního manželství měla dceru, Libušku, a mě měla potom až, ale každá jsme měli jinou výchovu jinde, takže vlastně jsme se nestýkali. A tu vaši sestru Libušku jste se dneska pozvala? Ona byla vychovávaná u tatínka a já vlastně jsem byla s maminkou. Aha. A tu sestru Libušku jste si dnes pozvala do pošty pro tebe? Dneska jsem si pozvala. Takže vlastně sestry, které máte společnou maminku, ano, ale rozdílné táty. Jak byste, když byste se zaměřila na tu svoji rodinu, tak vás vychovávala maminka s vaším tatínkem, nebo jak to bylo? Mě vychovávala s tatínkem, který brzy zemřel, měl 38 let. Mm-hmm. Kolik bylo vám? Mně bylo 6 let v té době. A tak jsme byli sami, potom jsme se přestěhovali, kde jsem měla nevlastního otce. A vlastně ta Libuška byla furt s tím tatínkem, ale žádný kontakt. A ta Libuška je starší než vy? Je starší jak já, ano. Vlastně z prvního manželství. Ano, teda z prvního manželství. Naší maminky. Já jsem říkala v tom úvodu, že ty vaše vztahy byly komplikované, protože ono se v tom opravdu dá dost těžko zorientovat, protože vy jste teda vyrůstala s maminkou, ale zároveň jste měla kontakt i s babičkou, je to tak? Ano, i s babičkou. Ona vlastně, sestra bydala s tatínkem v domě s babičkou a my jsme bydleli s mojí maminkou naproti, jako v jiném domě. V jedné vesnici nebo v jednom, městě, v jednom ale bydleli jsme naproti sobě. Takže já jsem tam občas chodila, tím jsem vlastně věděla, že to je ta babička, že? A jinak jako tak jsme se nestýkali. Počkejte, takže když si to tak představím, tak tady byl jeden dům, kde jste bydlela vy s maminkou, ano, a naproti přes ulici bydlela babička, což byla maminka vaší maminky? Ano, tam bydlela babička. Vlastně s Libuškou a s jejím tatínkem. To znamená s prvním manželem vaší maminky? Ano, s prvním manželem od mojí maminky. Vy jste věděla, že to je její manžel bývalý? No dlouho jsem to nevěděla, ale potom postupem času jsem to pochopila, že? A oni spolu se nebavili? Jakože vaše maminka se nebavila se svojí maminkou? Jako jsem tam, když se potkali, se spolu bavili, ale jinak ne. To je vlastně hrozně netypické, ano, že ten její první manžel vaší maminky vlastně teda žil se svojí tchýní? Vlastně ano, s nevlastní tam v domě spolu. Vaše maminka už nežije? Nežije. Jaká byla? Byla hrozně hodná. Jo. Bylo to takový složitý, no. Takže si asi nedovedete představit, že ona by dobrovolně opustila svoji dceru. To si myslím, že ne, že to by nikdy neudělala, protože když můj tatínek zemřel, tak ten život nebyl lehký. Nikdy by mě prostě neopustila. Jak je to dlouho vlastně, co vaše maminka zemřela? No už je to hodně dlouho. Mám já nedožitých 70 let. Věděla tehdy Libuška, vaše sestra, o tom, že vlastně zemřela její maminka? Já jsem jí to dala jako vědět. Chtěla jsem, aby to věděla, protože je to máma. A neměla jsem na ní spojení. Mm-hmm. A napadlo mě právě napsat do těch Pardubic tomu Štěpánovi, jako tatínkovi od Libušky, že maminka zemřela. Jako. No, oni to už jste nebydleli teda blízko ne, u sebe? Ne, už jsme nebydleli blízko u sebe. Už jsem bydlela v Moravském Berouně. Když se vám podařilo navázat takovéhle spojení s tou Libuškou, tak jste potom dál spolu byli v kontaktu, nebo ne? My jsme si jako chvilku telefonovali, ale nikdy jsme se vlastně neviděli, že? No a pak zhodou náhod jako vlastně se vyměnil telefon, číslo se ztratilo a tím se kontakt přetrhl.
Takže teď vůbec nevíte, ne, teď kde byste jí mohla najít. Jestli je zdravá. Jako vím, že je v těch Karlových Varech, ale jestli je zdravá, jak se má, vůbec nevím. Mm. Tak já doufám, že ji pro vás pošťák Ondra našel, protože opravdu teda těch otázek je spousta. Je tam spousta určitě nejasností. A navíc, jak jste říkala, bylo by fajn mít sestru a určitě vědět o sobě navzájem. Tak se podíváme na reportáž. Hanko, slyšel jsem, že už jste se dlouhou dobu neviděla se svojí sestrou paní Libuší a já doufám, že právě dnes se vám podaří váš kontakt obnovit. Tak, paní Libuška by měla bydlet tady, tak jsem zvědavej, jestli se to opravdu podaří, jestli jsem to našel. Chvilka. Dobrý den! Dobrý den! Pošťák Ondra, Česká televize, pošta pro tebe. Libuška jste? Libuško, já vás uctivě zdravím. Děkuju, že jste mě přijala u sebe na chalupě. Já jsem vám včera musel volat, protože doma jsem vás nenašel. Vy jste mi utekla na chalupu. Takže děkuju, že jste mě přijala. Mám pro vás pozvání do pošty pro tebe, pokud jste někdy pracovala na nějakém městském úřadě nebo na něčem takovém. Možná krajský úřad, něco takového. Ne. Na finanční správy. Tak to bude ono. To bude ono. Finanční správa. Tady máte pozvání do pošty pro tebe. Děkuju. Libuško, vy jste měla jednu noc na to přemýšlet, kdo vás může hledat. Tužíte? Nemám představu. Vůbec. Ani náhodou. Nějací kamarádi, kamarádky, někdo z finanční správy, někdo ze školy třeba ještě. Nevím. Někdo z rodiny. Z rodiny určitě ne. Takže ty jsou všichni tady pohromadě. Ze školy máme sjezdy, ty na mě mají telefon, adresy. Nemám představu. No a chtěla byste tu představu mít? Chtěla byste zjistit, kdo tam je? Chtěla bych zjistit, kdo tam je, ale bohužel do té televize ne. Protože ze zdravotních důvodů nelze. Nebudete moc přijít. A ta osoba, ta by mohla přijít za vámi? Mohlo, klidně, jo. Klidně. Bude mít u vás takzvaně dveře otevřené? Bude mít dveře otevřené. To víte, že jsem zvědavá, kdo to je. Když se nějak byste mi dali vědět dopředu, protože muž je v nemocnici, já jdu do nemocnice, takže aby nějaký termín, prostě aby jsme byli ve Varech. Jasný, no tak já bych mohl přidat třeba vaše telefonní číslo a ta osoba už by se s vámi spojila a domluvili byste si svůj spůj potom osobně. Dobře, jo? Dobře, to by bylo nejlepší. Libuško. Velice ráda ho poznám. Ho nebojí? A nebojí, uvidím. Děkuju, mějte se moc krásně. Paní Libuška bohužel nepřijde, ale slyšeli jste, že vy můžete přijít za ní. Poznala byste Libušku podle těch fotografií, z kterých ji znáte? Já poznala. Všichni jsme se změnili, ale určitý rysy prostě tam zůstávají. Bohužel to znělo tak, že sem asi opravdu nemůže přijet. To bylo určitě takové to věřím, jakože jednoznačné. Nicméně v pořadu to tak vždycky chodí, že se jdu zeptat pošťáka Ondry a občas se stane i zázrak, že ten člověk, který říká, že nemůže, takže tady nakonec je. Tak já jdu zjistit, jestli takovýhle zázrak nenastal. Vydržte. Ondro, já vím, že zázraky se dějí a že ty je někdy umíš zajistit, třeba i v tom, že si našel Libušku až na její chalupě. Děkuju. Tak stane se teď ten zázrak, že tady Libuška bude? Ten zázrak se dnes bohužel nestane, paní Libuška opravdu nepřijela, nicméně stále platí to, co jste slyšeli i v té reportáži, a to, že velice ráda přijme jeho nebo jí u sebe doma či na chalupě. Takže ty potom předáš kontakt Hance a už se můžou spolu propojit, je to tak? Přesně tak. Tak díky moc za to. Tak je to tak, jak Libuška řekla, jak jsme Jsem očekávali tak už po té reportáži. Je vám to asi líto, že tak nemohlo líto dojít k tomu mi to je, setkání. Ale prostě jestli to tak má být. Má manžela nemocného, ona je nemocná, jako určitě prostě, kdyby měla, mohla, tak by určitě přišla. Taky si to myslím. Tak co uděláte, až dostanete od Ondry to telefonní číslo? Určitě ji zavolám. A dáte nám pak vědět, jak Dám. To dopadlo?
Držím vám palce, abyste mohli dohnat ten čas, kdy jste spolu jako sestry nebyli. Aspoň si popovídat, jak to bylo všechno. Tak nelitujete toho? Ne. Ani dcera nelituje toho, že povzbudila maminku v tom, aby k nám přišla. Určitě ne. Tak já sem asi Hanku pozvu, ať neodcházíte sama, ať vás doprovodí dcera. Hanko, tak moc mě těšilo. Já vám taky moc děkuji. Mějte se hezky a držím palce. Hanko, taky ještě osobně taky moc děkujeme a můžete obě Hanky, prosím, spolu. Naschledanou. Jirka měl dramatické dětství a svoje místo na slunci si musel těžce vybojovat. Než se dostal sem k nám do studia, vynaložil hodně úsilí a já mu přeju, aby všechno dobře dopadlo. Přivítejte Jirku. Dobrý den, Jirko. Dobrý večer. Vítám vás. Prosím, posaďte se. Tohle je pro vás. Děkuju. To je krásná. Tak já namyslím takhle. Ona by se nám možná leskla, tak já ji položím. Ale... Jirko, já jsem říkala, že jste měl dost dramatické dětství. Ano. My se k tomu dětství dostaneme, ale asi se vás nejdřív zeptám, koho jste si pozval do pošty pro tebe, koho byste tady chtěl mít? Já bych scháním sourozence. Měl bych mít 3 sestry a 1 bratra. Aha, měl byste, to znamená, že nemáte moc jistot, nevíte? Vím to skoro jistě, ale je to tak, no. Měl bych mít 3 sestry a 1 bratra. Viděl jste je někdy? Ne, nikdy ne, nikdy. Mm-hmm. Ve 2 letech jsem byl adoptovaný a do rodiny, který ty rodiče ty se rozvedli, asi po 5 letech se rozvedli, ve 2 letech mě adoptovali a ta moje adoptivní matka, bylo jí 34 roku a umřela. Bylo to smutný, mě bylo 9 roků. A, vzpomínáte se na to období? Vzpomínám úplně detailně. A skončil jsem nakonec potom na Moravě. Ten otec byl rozvedený, ten adoptivní, a ten si mě vzal na Moravu. No a potom jsem byl vychovávaný vlastně, protože on byl alkoholik. Takže jsem byl vlastně vychovávaný u babičky a dědečka. No. Jaká byla ta vaše adoptivní maminka? Helejte, to byla, já nevím, musím to říct, nejlepší ženská na světě. Ano. Tam mě strašně milovala. A vy jí? A já jí taky, ale v 9 letech, to je špatný. No. Kdo tehdy vám pomáhal, protože ona teda byla rozvedená? Ale já jsem se dostal, to bylo tak, to je tak zamotaný, že ona jak umřela, tak ona žila s nějakým člověkem nebo s nějakým druhem. A ten druh na mě neměl čas a dal mě dokonce na rok vychování tady do Karlových Varů, přímo jako zase ke svému bratrovi. Takže já jsem vlastně byl v Karlových Varech ve starý roli, jsem chodil dokonce, oni měli děti svoje, ten bratr jeho, takže on měl 2 kluky a já jsem s tím jedním klukem chodil dokonce do třídy, do školy. No. A stejně si ten můj adoptivní otec, který byl rozvedený, tak si pro mě přijel z Moravy. On se dozvěděl, že vlastně on ani nebyl na pohřbu, on se to dozvěděl opožděně, takže on nebyl na pohřbu té mojí mámy adoptivní a vlastně si pro mě přijel a stáhnul si mě na Moravu. No. Chtěl jste jít s ním nebo ne? No já jsem udělal chybu, že jsem řekl, že ano, že půjdu s ním, ale já jsem netušil, že se nebudu mít dobře. To jsem netušil. Vy jste vlastně v tu dobu ani netušil, že jste adoptovaný. Vy jste vybrali jako svoje rodiče. Já jsem to nevěděl, já jsem se to dozvěděl. Ten můj adoptivní otec žil s družkou, asi taky snad 5 let, s nějakou družkou. A oni se rozešli ve zlém. Mm-hmm. Jo, to znamená, že ona se mu chtěla pomstít a když mě bylo 15 roků, tak mě prostě na ulici oslovila a říká, jestli vím o tom, jestli jsem adoptovaný, jestli o tom vím. A já říkám, ne, nevím. To by mě takovou věc nikdo neřekl. No a leželo mi to celý, prakticky až do dnešní doby, mi to leží stejně furt v hlavě, z jakého důvodu a tak dál. A já jsem se teda rozhodl už v mých 18 letech hledat svoji mámu, pravou mámu, jako biologickou. Podařilo se mi teda po dlouhé době ji najít. Našel jsem ji, jmenuje se to ta obec Bublava u Kraslic. Našel jsem ji, skutečně jsem ji tam našel.
dělala Takže tam. Takže jste se setkali spolu? Ano, setkali jsme se, je to možná, nevím přesně, tak 25 let určitě, to je dobrých zpět. Dělala tam na hospodě nebo na nějaký restauraci, dělala uklízečku. A já jsem se tam teda objevil náhodně, ona byla z toho taky jako vykulená prostě. Ale já jsem udělal obrovskou chybu, že jsem se jí neptal na detaily. Já jsem se jí neptal na detaily, jestli mám sourozence. Na žádný detaily jsem se neptal. Já jsem prostě měl zafixovaný, že jí chci vidět, chci jí poznat a to mě bohatě stačilo. A jaké to pro vás bylo, jak ona na vás reagovala? Ona mě dala pusu, ona mě objala, dala mě pusu. A mě leželo v hlavě furt, proč, z jakého důvodu jsem byl a jako do adopce jsem se dostal. No a tak ptal jste se jí na to? Tak jsem se jí na to ptal a ona mi odpověděla, že neměla na uhlí. Tak to znamená, byla ta doba byla asi tak špatná, že já teda nevím, jestli se o mě zajímala nějaká sociálka, nebo jestli nějaký sousedi třeba jí nějak na to upozornili, tu sociálku, nebo něco. Jenom mi odpověděla, že neměla na uhlí. A tím pádem jsem byl odebraný. No. To setkání s ní bylo pro vás jedno jediné? Vy jste už pak neměl potřebu s ní se vídat? Ano, bylo jenom jediný. A teď nad tím taky jsem hodně přemýšlel, proč jsem udělal takovou chybu, že jsem se už víckrát s ní nesetkal. Ale já jsem to asi neměl zapotřebí. Já jsem prostě to bral tak, že ji chci jenom spatřit. A já jsem ji opravdu, je to fakt asi z 25 let, jsem ji skutečně našel a byl jsem šťastný. Duševně jsem byl šťastný a mě to bohatě stačilo. Já mám svoji rodinu a moje manželka byla adoptovaná. Taková shoda okolností. Byla taky adoptovaná, jenomže ona žila v lepší rodině, kde se měla opravdu odmala jako v přepichu. A já teda ne, takže tím pádem, když jsme tohle doma probírali a já jsem jí říkal, že budu sourozence nebo i tu mámu hledat, tak ona byla zásadně proti. A říkala, proč bys jako někoho hledal, když nehledá nikdo tebe. Jo, prostě byla sobecká. A tím pádem já jsem, abych vám řekl pravdu, teď, když jsem teď tady, tak já jsem to rodině ani neřekl. Nikdo to neví, že jsem tady. Nikdo. Jirko, tak se podíváme na reportáž, koho pro vás má pošťák Ondra. Prosím. Jirko, do této chvíle se mi podařilo zjistit, že byste měl mít 4 sourozence. Honzu, Marii, Růženu a Františka. František už je bohužel po smrti. Paní Růženu se mi najít nepodařilo, protože prý žije kdesi v Německu, ale za Marií a Honzou jdu právě teď. Maruško, dobrý den. Dobrý. Pošťák Ondra, Česká televize, pošta pro tebe. Já vás mám v telky. Tak to mám radost. Vy jste Marie? No. Zeptám se, táta, byl František a maminka taky Marie? Ano. Tak tady máte pozvání do pošty pro tebe. A teď mi řekněte, v té poště pro tebe by se chtěl někdo setkat s rodinou právě, nebo s dětmi pana Františka a paní Marie. To znamená, vy jste jejich dcera. Máte další sourozence nějaké? Já mám, ale já si myslím, rodiče musí být už po smrti. To si myslíte, jasně. No. No a co ty sourozenci? Já mám v hlavě ségru mladší. Ta je ode mě o rok a 10 měsíců. A máte i bráchy nějaký? 2. Takže kolik vás bylo teda? 6. 6? Takže máte víc bratrů ještě a víc sester, nebo? 2 bráchové, jinak jsme byli samý holky. Jinak samý holky. Jste s některým ze sourozenců v kontaktu? Vůbec někým. Vůbec. Takže ani nevíte, jestli žijou, nežijou. Buď to bude někdo ze sourozenců. No. A nebo z mládí, mýho mládí, nějaký frajer. A pamatujete si aspoň jména těch sourozenců? Starší brácha Honza, mladší brácha Franta. Jedna ségra Františka, tady ta mladší ségra je Růžena. A dál už nevím nic. Dál už nevíte, jasný. Skleroza. Jasný. Maruško, co vy? Přijedete k nám do studia? Já to v Praze neznám. A můžu vám říct, neznám ani jednu ulici. To by mě nevadilo. Já bych tam bloudila. Přijedete. Když si vás přivezu třeba nebo takhle, tak byste, jako, máte zájem zjistit, kdo tam je, kdo vás může hledat. No, tady v tom je i datum, že jo? Nebojte se, jasně. Jasně. Takže zájem by o to byl a pokusíte se přijet. Tak, jdeme za druhým členem rodiny, za panem Janem. Dobrý den. Dobrý
Nezlobte se, že vás takhle připadávám. Já jsem Pošťák Ondra z České televize z pořadu Pošta pro tebe. Já mám prosbičku. Já hledám nějakého pana Honzu. Ale jakýho? Hledám takového Honzu. Jehož tatínek byl František, maminka Marie. Měl jste tátu Frantu, maminku Marie? Jo. Nebo máte? Nemám. Už jsou po smrti? Tam jsou. Honzo, tato pozvánka patří jenom a jenom vám. Fakt? Znáte Poštu pro tebe? Znám. Tak si představte, že opravdu tam někdo hledá nejenom vás, ale co největší vaší rodiny. Jestli byste měl nějaké sourozence, děti, kohokoliv, tak někdo by si přál... To už nemám. Co nemáte? Já už nemám nikoho. Nikoho vůbec? Ne, akorát přítelkyně mám teď. Je to 5 let, co mi žena zemřela a já jinak nemám absolutně nikoho už. Honzo, představte si, že někoho asi máte, nebo aspoň minimálně třeba kamaráda, nebo tak, protože někdo by se s vámi rád setkal. Já vám tu pozvánku dám, Honzo, to je vaše. Co se týče příbuzných, o nikom nevím. Ale absolutně o nikom. No, vidíte to. No, někdo tam je, ale kdo? No, Honzo, to zjistíte jenom, když k nám přijedete. No. Zkusíte? Kdyby to bylo? Zhruba za měsíc. Uvidím, co se rád dělá. Jo. Dobře, já se s vámi teďka rozloučím. Děkuju. Ještě chvilku vydržte. Honza. Zdravím. Tak ten bude vykulený, že? Že bude Honza vykulený, protože o někom neví. To znělo tak. Já vůbec, já co vím, tak o nějakým Františkovi. To tam zaznělo, to říkala. Nějaký František, ten už je po smrti, Marie. Nebo jak to tam bylo, nebo já nevím. Nějaký František, ten je, to o něm vím, to jsem slyšel, ale tohle nevím. To nevím vůbec. Budou mít radost, až mě uvidějí. Já věřím, že ano. No snad, ježiši. To... No ale vy jste říkal, že jste vynaložil spoustu úsilí, já nikoho se opravdu, vám nepodařilo najít. Já jsem nenašel nikoho, no. Ne. Pošťák Ondra je šikovný. To je zajímavý. Budu vám do smrti vděčnej. Doufejme. Já doufám, že tady budou, kdo to zjistit. Ondro, slyšel jsi, jaký má Jirka k tobě obdiv, protože se snažil, pátral sám a nikoho nenašel. Slyšel, ale 17 let pátrání je určitá zkušenost a myslím si, že takhle dlouho nikdo nepátrá. To je pravda, ty už jsi takový lety zkušený a prověřený a moc šikovný. No a já doufám, že teď to tvoje úsilí nebylo zbytečné. Ono by nebylo zbytečné, i kdyby tady nebyly, ale protože by je Jirka viděl. Ale já doufám, že jsou tady Marie a Honza, jestli si to dobře pamatuju. Tak Esterko, jsou tady oba dva, ale já si myslím, že napřed by si směla promluvit s paní Marií. A až budeš chtít, tak mi dej vědět a já ti poté přivedu ještě pana Honzu. Aha, souhlasíš? Dobře. Souhlasím, díky. Paní Marie. Děkujeme, zdravím. Marušku, dobrý večer. Konečně vás vidím bez toho náhubku. Bez toho náhubku, no, tak si to tady užijte. Děkuji. Dobrý den. Dobrý večer, Mikešova. Já jsem Ester Janečková, moc mě těší, prosím. Já vás znám z televize. Vážně. Já už vás taky znám z televize, protože jsem vás viděla v té reportáži. Takže se díváte na Poštu pro tebe. Když si vzpomenu jinak. Maruško, co děláte? Jste v důchodu? Jsem v důchodu. A máte rodinu? Už ne. Ne? Já to tlama. Tak to mě mrzí, to jsem nečekala, že vás takhle rozpláču, to jsem nechtěla. Děkuji. Po kom se vám stýská? Poblaču se, jak se. Jak se jmenovala vaše sestra? Růžena Křížková. Po roku 10 měsíců ode mě bláček. Zemřela. Zemřela vaše sestra. Zemřela. No, nevíte, já myslela, že jste byli spolu. Ne. Ne, vy o ní nic nevíte. Aha.
A svoji rodinu nemáte, svoje ne. Děti? Ne. Jaký jste vlastně měla život, Maruško? Jak jste to měla, když jste byla malá holka? To si nepamatuju. Ne. Vyrůstala jste s rodičema? S mámou a s tátou? A sourozence jste měla jenom tu... Ne, vy jste říkala v té reportáži hodně sourozenců. Šest vás bylo, nebo... A jaké jste měla dětství? Bylo to těžké, nebo já to... Já si to nevybavím. Vážně ne? Jak je to možné, že člověk zapomene na svoje dětství? To nevím. Žádné vzpomínky z dětství? Ze školy? Taky ne. Vánoce společné? Nic. A teď jste sama, nemáte kolem sebe nikoho moc. Jak trávíte dny? Teďko tam, já bydlím v pečovateláku. Znám jí, co tam bydle. Tak jste ráda, že máte kolem sebe lidi? Bylo vás teda hodně sourozenců, když... Pamatujete si na to, kdy jste je viděla třeba naposledy někoho z nich? Ne, já jsem odešla z domova v 19. A pak už si nic nevybavím. Pak už jste nikoho z nich neviděla? Ani rodiče ne? Ani rodiče jste pak už neviděla? Já viděla v Karlových Varech, ale to si nevybavím ten rok, který to byl. A vaše maminka už nežije? Ani táta? Asi ne, podle toho ročníku. A jí si nepamatujete, jaká byla? Vůbec. Co říkáte na to, že vás někdo hledá? Kdo by to mohl být? Já mám v hlavě tu mladší sestru. A nebo z mládí nějaký frajer. To jste říkala, nějaký frajer z mládí. Jinak nevím. Já vůbec nevím. Nevím. Koho byste si tam přála mít? Něco jedno. Je vám to jedno, kohokoliv berete. Představte si to, Maruško, že ale někdo hledal nejenom vás, ještě někoho dalšího. Z rodiny. Pošťák Ondra ještě někoho našel. Takže dřív, než uvidíte, kdo je tam za tou stěnou, tak já Ondru poprosím. Já nepoznám ani. Poprosím Ondru, aby sem přivedl Honzu. To je brácha. Uvidíme. No, dva bráchové byly. Honza a Franta. Já ťukám, já už jsem tady. Já přivedu teda, jestli byste dovolili, ještě vašeho bráchu, Honzu. Tak Honzo, pojďte mezi nás. Ester, jak jste řekla jméno, řekla jste Honza. Mě to hned docvaklo. Honzo, dobrý večer. Dobrý. Prosím. Dobrý den, Honzo. Dobrý večer. Vítám vás, prosím. Ahoj. Maruš. Tak Honzo, posaďte se. Taky bych ho nepoznal. Tak Honzo, představte si to, že někdo pozval sem do pošty vás, ale nejenom vás, také ještě Marii. Tušíte, kdo by to mohl? Já jsem sestra. Já nevím, kdo by to mohl být. Mě napadla sestra nejmladší, kterou jsem od narození neviděl, protože v té době, kdy ona se narodila, tak já sloužil na vojně. Tak to jsem vůbec neviděl, jako tak, že nevím, kdo. No ale nejste překvapený, že teď už tady vidíte svou sestru Marii? My jsme se 100 let neviděli. Neviděl jsem, nevím. Opravdu ne. Znáte se nebo neznáte se? Kdy jste se viděli naposledy? Ježiš. Věděl jste o tom, že máte sestru Marii? Jo, ale nějak jsme, nestykali jsme se, takže nevím, jestli. A ta nejmladší, která mě napadla, která jako teda si pozvala, tak to byla Anička, ale jinak nevím, kdo by tam mohl být. Kolik vás teda vlastně bylo sourozenců? Já vím o šesti. Tři, čtyři, pět, já jsem byl šestý. Já jsem v nich nejstarší jako my. Jaké to bylo, když jste byl malý? Jak jste vyrůstali? Starali se rodiče o vás, o všechny? No a tam to bylo takový... Nerád bych o tom mluvil. Šoriaky. Těžký. Takže se to i roztrhalo, že jste se sourozenci spolu nebyli. Ne.
Byly některé třeba z těch dětí někde v dětském domově, nebo? Pokud vím, tak ne. Jste všichni se nějak protloukali? Jedině ta nejmladší možná mohla jít do adopce, ale tím si nejsem jistý jako, jo. Ale tak mě to napadlo. Jaký to, Honzo, pro vás bylo, když jste byl ten nejstarší? Tak přece jen ten nejstarší sourozenec má potřebu nějak chránit třeba ty další sourozence. No, to bylo na mě. Jo. To máte pravdu. Bylo to těžký. Ale zvládlo se to. Jaká byla vaše máma? No, jak bych to řekl, nebyla špatná, ale tam držel ruku táta. Ten byl jaký? A ten, když co řekl, tak to muselo být, když to nebylo, tak bylo zlé. Byl přísný? Byl vás? Dokud jsem chodil do školy, tak možná jsem nějakou chytil, ale pak, když už jsem byl starší, tak už si nedovolil, protože věděl, že byl byt on, ne já. Vážně, jste se ho nebál? Ne, tak už ne. Aha. A vaše maminka se ho bála, myslíte? No, tu jsem musel chránit. Jo. Já jsem mu řekl, šáhneš na ní a končíš. Teda? Takhle to nějak bylo. Ale vlastně, když jste třeba byl na vojně nebo nebyl doma, tak asi moc nevíte, co se tam dělo. To nevím, ale já jsem řekl, že i když budu na vojně, všechno se dozvím a bude zle. Teda. Takže si dával pozor. Tam to jinak nešlo. A rodiče už jsou po smrti? Oba. Už dlouho? Už dlouho, hodně dlouho už. Honzo, vy říkáte, že jste nejstarší, tak jak to potom bylo? Pamatujete si jména sourozenců? Já pak byla Františka, Růžena a brácha a ten... Franta. Franta, no. A Marie teda taky. No tak vy už jste... A ještě teda ta Anička jste říkal. No, ale tu jsem v životě nevěděl, protože to... Tak nevím, tam mě jako napadla první, když se objevil... Pošťák, když se objevil, tak to bylo první, který mě napadlo, jako, ale jinak... A v kontaktu nevím. Nejste s nikým? Ne. Takhle sourozenci by chtěli kontakt a já jsem řekl, jste mladý, mladší než já. Když jsem mluvil o práci, tak znáte to, jo? Ruce dozadu, já jsem říkal, pokud nebudete poctivě makat, zapomeňte na mě, kde bydlím, nazdar. No a tak asi jim práce opravdu nevoněla, protože se nesnažili, aby mě kontaktovali. Tak třeba teď, anebo tam bude ještě někdo úplně jiný, tak... Necháme se překvapit. Necháte se překvapit a vy už se to dozvíte, tady z té obrazovky, prosím. Já ani nepoznám. Uvidíme. No, já vás zdravím. Já jsem váš bratr. Franta. Jiří. Já už vím. Jsem ročník 63. A byl jsem adoptovaný. No to já vím, to ve dvou letech. No. Jsem rád, že aspoň někoho teda Pošťák Ondra našel, protože ať je to, jak je to, tak jsem rád, protože jsem váš bratr. To si pamatuju jako prcka. Vy si pamatujete Maruško na Jirku? Je to malinké. A ještě, než Honzo vás pustím k sobě, vy si pamatujete na bratra? Ještě Honzi se ptám, nepamatujete si na Jirku? Tak vy už jste to naznačoval, Honzo, že můžu dát stěnu pryč, tak ji prosím odstraňme. Tebe si pamatuju jako prcka. Ještě odvedli. No, já měla makovice sejku. A vy si teď si vybavujete ty věci, teda Maruško, že si vybavujete? Ne, jo.
teďko. Pamatujete si, jak ho odvezli pryč? Škoda teda, že nás tady není víc, ano. Jo? Škoda. No. Jirka se snažil hodně, no. Jirka se setkal jednou s vaší matkou a se svou matkou a moc si toužil poznat sourozence. Tak možná pokud se někteří na nás dívají, rodiče se jmenovali... Marie a František. Křížkovi. Křížkovi, no. Ty jsou po smrti. Ty jsou po smrti, oba. Ale kdyby nás třeba sledovala Anička... Ano, byl bych rád, kdyby se ozvala nějakým stylem. Tak by to bylo moc dobře. Hmm. Tak, ale je dobře, že jste tady vy tři. Maruško, hodně štěstí přeju. Děkuji vám taky. Mějte se hezky. Naschledanou, Jirko. Naschledanou, taky děkujeme. Naschledanou, Honzo. Prosím, můžete společně. Milí diváci, i po 17 letech vysílání se nám stále ozývá hodně lidí, kterým schází někdo blízký. Často mají jen velmi málo informací a tehdy je pátrání pošťáka Ondry téměř nemožné. V takových chvílích nám hodně pomáhá to, že můžeme uveřejnit výzvy a já vám moc děkuju za to, jak nám pomáháte. Tentokrát hledáme děti nebo blízké příbuzné zemřelé Věry Sovové, rozené Bedáňové. Narodila se 11. února roku 1957 a do roku 2016 bydlela v Praze 2 v ulici Pod Karlovem. Dále hledáme Marilu Vébrovou, narozenou v roce 1965. Její otec, doktor Ilja Weber, pocházel z Brna a matka Marila Vébrová z Polska. Rodina pobývala v 70. letech služebně v Alžírsku, později pravděpodobně v rovníkové Africe. Jména dalších ztracených jsou pro vás připravena na našich webových a facebookových stránkách a také na stránkách časopisu TV Magazín. Moc vám děkuju za pomoc. Mějte se hezky, těším se na shledanou.